Zuzana Libá je jednou z našich předních vědkyní na poli autoimunitních nemocí nervového systému. Díky její práci lépe rozumíme nemocem, jako jsou roztroušená skleróza. Díky ní také získala od nadačního fondu na podporu vědy Neuron příspěvek na bádání ve výši 960 tisíc korun. A teď schválně, jestli svou práci bude schopná vysvětlit i naprostým laikům. Čím se zabývá váš výzkum? Já léčím děti s onemocněním mozku a v rámci toho mě zajímají diagnózy, které mají zánětlivý onemocnění mozku. A můj výzkum se zabývá právě tím, jak ten zánět v mozku probíhá, jak ho poznat. Případně, když pak ty děti léčím, jestli se i mění to, co vlastně zkoumám. Takže je to propojené s tím, co dělám v klinickém oboru. A proč jste se vlastně stala doktorkou? No, to je dobrá otázka. Já jsem nejdřív chtěla být sestřičkou zdravotní. Když jsem ležela v nemocnici, bylo mi 5 roků, tak jsem si říkala, budu zdravotní sestřička. Pak jsem si myslela, že budu míchat léky. Pak jsem si myslela, že budu vědkyně. A nakonec jsem teda vybrala, že budu doktorka. A ten důvod bylo, že jsem chtěla dělat něco, co má smysl, něco, co můžu lidem pomáhat a kde můžu. Mě zajímá, jak věci fungují a jak je můžu třeba ovlivňovat, a to mi přijde, že ta medicína pro mě splňovala. Od té doby, co jste získala cenu Neuron, už uběhlo několik let. Dalo by se nějak ve stručnosti shrnout, co za tu dobu jste udělala, kam jste pokročila? Neuron byl pro mě obrovská příležitost, to je proto, že jsem dostala peníze na to, abych mohla vyšetřovat vzorky, které jsme měli schované. A to jsme taky udělali a vlastně jsme teď udělali takovou velikou práci z těch všech vzorků, na které jsme pracovali celých těch 5 let. Díky tomu téhle intenzivní péči o pacienty nebo zájmu o pacienty s autoimunitním onemocněním, zánětlivým autoimunitním onemocněním mozku, tak vlastně se člověk o tom mnohem víc dozvídá, víc čte, víc prostě jim může pomoct. Nebýt té ceny, tak bych se vlastně nemohla vůbec dostat tam, kde teďkom jsem. Když se vypne ten autoimunitní systém, tak to znamená, že ty buňky přestanou fungovat? No, my nemáme autoimunitní systém, my máme imunitní systém. A když ten imunitní systém, což jsou buňky, které mají nějak fungovat, fungují špatně a začnou fungovat proti svojí vlastní tkání, proti vlastním buňkám, tak se tomu říká autoimunitní onemocnění. Dalo by se říci, že autoimunitní porucha je něco, na co se vlastně nedá připravit? Přesně tak. Ten náš imunitní systém máme nějak naprogramovaný, nějak funguje. V určitou dobu se setkává s určitými infekcemi, nějak na ně reaguje a to, jak na ně reaguje, to my nemůžeme prostě nijak ovlivnit. Kde sídlí ten imunitní systém? Imunitní systém jsou bílé krvinky převážně a oni kolují v krvi a pak je taky máme, vytváří se v kostní dření a to je v kostech. A v uzlinách, určitě jsi měl angínu, že jo, někdy, tak když jsi měl veliký tedy prostě boule, tak to bylo plný imunitních buněk, který se tam aktivovali, aby tu angínu vyřešili. A těch mízních uzlin máme celou řadu. Máme je různě pod paží a v tříslech a pak jsou všude kolem různě orgánů, takže tam ty imunitní buňky bydlí nebo tam se vrací a tam se odpočívají a když je potřeba, tak se dostanou do té krve. A pak máme ještě takové orgány, jako je třeba slezina. Děti mají brzlík a když potom rosteš, tak se ti ten brzlík zmenšuje. Proč tělo napadá samo sebe? To právě nikdo neví. Když bílá krvinka potká chřipku, tak má prostě vědět, že to je chřipka a že ji musí zneškodnit. A někdy se stane, že ta bílá krvinka nepozná, že to je chřipka dobře. A tak prostě ty pak máš chřipku dlouho. A někdy se zase stane, že zničí chřipku a teď je celá prostě z toho taková vybuzená, že zničila chřipku a prostě jde a zničí ještě něco dalšího, jako třeba vandal, že potřebuje něco rozbít, tak prostě rozbije nějakou vlastní buňku a udělá to další buňce a sežene si pomocníky a začnou vlastně napadat vlastní tkáň. Tak někdy je to takhle. Kdybychom byli v seriálu Byl jednou jeden život, jak by se dalo popsat, že to tělo vlastně bojuje samo proti sobě? Ten seriál mám hrozně ráda, takže to je pro mě to perfektní přirovnání. No, já bych si to představila asi tak, že
Je to takovej sígr ve skupině. Je to takovej podvratný živel, je to třeba dvojitý agent. Je to bílá krvinka, která se tváří jako všechny ostatní, ale prostě v nestřeženém okamžiku začne dmíchat takovou spouru a začne vlastně navádět ty ostatní, aby začaly reagovat proti vlastní tkání. Kdy jste měla pocit, že jste odvážná? Když je někdo nemocný a ty chceš, aby byl zdravý, tak musíš mít dostatek odvahy na to, aby si byla jistá, že si stanovila správně tu jeho nemoc a že si zvolila správné léky. A když se to třeba nedaří, jak by si chtěla, tak zase prostě musíš být odvážná ty léky změnit. A nebo naopak odvážná ještě počkat. Takže té odvahy je potřeba každý den hodně.